A ani mu nemusím hlásit zatáčky, protože cestu zná. Víte, doufám, kudy. Kam jedeme? Hergot fix. Pozor, letadla. Opravdu? Vrata! A ještě jednou. Pane na nebesích. Bože, to je neuvěřitelné! Pozor, sloup! To bylo pěkné. Tak kam krucinál jedeme teď? Hasičská stanice. Na další zastávce nás Ken strčil do ždímačky. Úsek na asfaltu skončil a teď vyrážíme na štěrk. Proboha. Jo, to je pan Ricky Carmichael, můj dobrý přítel. Asi si s námi chce trochu hrát. Dozvěděl jsem se, že Ricky je nejslavnější motokrosař v dějinách. 15násobný šampion. Ujeďte mu, pane Bloku. To bude. Na rovinkách byl Kenny mnohem rychlejší, ale Ricky si uměl geniálně nacházet zkratky. Kam se ztratil? Pozor na to černé! Kenny a Ricky si potom chtěli zahrát na honěnou mezi letadly. Ne, s bohem diváci! Tam byly DC2. Ujíždí nám. Tam radši ne, tam je skok. To je skok pro motokros, tam ne? Žijeme! To bylo neuvěřitelné. Bože!